Hej, tady tohle je v Brně nouzový stav. Tohle, jo, nouzový stav, karanténa a zákaz vycházení. Takže takhle, jako v Brně je tady zácpa, jak běžný pracovní den, bych řekl. To prostě stojí až půl víka. Takže takhle. Takže takhle, jako v Brně, jo. Já jsem si říkal, že v Praze je to blbý, ale Brno je jiná liga. No a ještě teda ten týpek přede mnou normálně řídí a má na uších over the ear sluchátka, jo. To prostě, pičo, nepochopím. Nepochopím, jak někdo může řídit a mít sluchátka přes uši. To jako neslyší, že někdo troubí, vole, asi schválně, asi mu to vadí. Ale prostě tohle není normální. Jo, jinak kdyby někdo chtěl třeba říkat, že... Jo, to vlastně víš, jo, to... Kdyby někdo chtěl říkat, že to jako byla... tam nějaká nehoda nebo tak, jo, tak ne, to prostě takovejhle je tady provoz v Brně. Jo, a je... 2 hodiny odpoledne, jo, takže tohle ani není špička. 2 hodiny odpoledne úterý. Jo, tak jsem zkoušel řadit zpátečku, prostě, jak už jsem z toho celý vyšoukovaný. Tohle je fakt moc, jako, tohle ne, to, tak kurva.